protože před tou policejní stanicí tam byl špatný zvuk, takže pro ty z vás, kteří jste neviděli ten rozhovor třeba na Raptor TV, tak vám řeknu, co se stalo. Stala se vlastně ta věc, že dneska byla demonstrace s tím názvem Totalita versus Svoboda, kde jsme mluvili o tom, že jsou lidi dneska zavíráni nebo zavírání souzeni za to, co říkají, že Josef Skála, pan Šifrín a pan Kapal jsou souzení za to, že se vyjadřovali k nějaké historické události. Luboš Volný za šíření zprávy odsouzený ve věci, kdy vlastně mluvil o tom covidu, že o tom, že by prostě Ivermectin mohl být zneužitý k něčemu. Takže ta demonstrace vlastně dneska byla jakýmsi varováním před tím, co se děje, a co může být mnohem horší s tím novým zákonem proti dezinformacím a rozvracení demokratických principů a bezpečnosti státu. A pozor, tam v okamžiku, kdybych mluvil o těch letadlech, tak prostě tady samozřejmě, tam by to prostě ty lidi uvařili hned. To, co dneska se stalo po demonstraci, když jsme se bavili tady o tom, bavili jsme se potom před úřadem vlády, tak když odešli všichni lidi a se všemi jsme si udělali fotku, pozdravili jsme se, tak jsem od policie byl zastavený, aby si nafotili tu škodu, která se stala. Jo, aha, to možná ještě někteří nevíte, asi víte, že prostě v tom průvodu někdo šel a vylil na mě takový kýbl barvy, asi 10kilový modro-žlutý, jenom jsem prostě viděl, že na mě takhle letí barva. Jak jsem se otočil a tam prostě nějaký týpek to hodil na zem, začal utíkat, tak jsem trošku jakoby vyběh. Pak jeden ten náš člověk ho takhle chytil za rameno, za bundu, držel ho a my jsme volali policii. No a čekali jsme, že policie přiběhne a toho člověka zadrží, jenže přiběh policajt a toho našeho člověka odstrčil od tohohle a toho nechal utéct. A pak za ním jakoby chvilku běžel nějaký policajt a nechal je utéct. No prostě nechali je jít. To bylo neuvěřitelné. A no tak prostě to bylo docela zvláštní, jako, jak zafungovala naše policie, to jsem vůbec nepochopil. No a potom jsme šli před úřad vlády, tam bylo hezký, tam byla hezká demonstrace, mluvili jsme o tom, že je potřeba, aby policajti byli na naší straně, taky tam bylo několik policajtů a několik bývalých policajtů mezi těma lidma, kteří tam stáli a znám je. No, říkal jsem, že prostě někdy se může stát, že to nějakému policajtovi ujede, ale že prostě obecně policii potřebujeme na své straně. No a potom jsem šel k policii, co tam dělala zákrok, ty chtěli, abych si nechal vyprat to oblečení, to má manželka natočení, že ten velitel zásahu povídá, jestli si to nechám vyprat, abych potom vyčíslil škodu, potom co to nechám vyčistit, tak jenom vám ukážu ty kalhoty. To jsou kalhoty, které jsem si koupil právě za účelem demonstrace. Jsou to památeční kalhoty, obarvený a samozřejmě budu nosit dál na různý tyhle akce. Dneska už jsou to památeční kalhoty, prostě to nikdo nemá takovouhle krásnou barevnou skvrnu. Ten kluk mladý se asi chtěl proslavit, je to prostě nějaký ucho. Myslím, že to trošku přehnal, že jako vylejt na někoho v mrazu 10 litrů barvy, že to není úplně jako v pořádku, ale hojit se na něm rozhodně jako nějak nehodlám, prostě je to nějaký trouba mladý, který prostě je zmanipulovaný médiama. Na druhou stranu prostě se to nedělá, že by někdo šel a na někoho takhle zaútočil a myslím si, že policie měla zasáhnout, že policie měla toho člověka chytit a ne ho nechat utéct. Potom před úřadem vlády teda ještě říkali, že ho zadrželi, tak jsem říkal, dobře, když on se přišel přiznat s tím, že chce být slavný, tak se přišel přiznat sám. Tak mi říkali, ne, to bylo jinak, ale myslím si, že policie dost mlží v tomhletom. Je to pro mě to jak smíchu. Ale potom jsem říkal, ten pan major Kolář, se kterým jsme měli včera jsme se docela pohádali kvůli těm zábranám vlastně té částky Václavského náměstí pod Koněm, kdy on tvrdil, že na to mají prostě právo, aby to tam zabrali, a to jsem mu říkal, že to si nemyslím, že když máme veřejné shromáždění, tak by tam prostě to veřejné shromáždění mělo proběhnout a ne, že si tam magistrát nandá takovouhle zátarasu. No tak tak major Kolář mi povídá, že mě budou potřebovat předvolat, vyslechnout kvůli tomu, tak jsem říkal, no tak když, pane majore, budete potřebovat mě vyslechnout, počkat, doufám, že nejsme ve vysílání Petra Bureše, protože mi volá Petr Bureš. Počkejte, podívám se, dejte mi vteřinku, jenom se podívám.
jestli nejsme ve vysílání Petra Bureše. Ne, nejsme ve vysílání Petra Bureše. Ne. Tak nám už se to jednou stalo, že jsme se k němu nabourali do vysílání, tak to radši ověřuju. Takže jsem tomu majorovi Kolářovi říkal, jestli mě budete potřebovat, no tak sednu prostě z Bělehradu do auta a přijedu. Vždycky, když mě volá policie k nějakému výslechu, tak přijedu. A tohle sotva tohle natočila policie na několik kamer. Tak přišli z kriminálky a zatkli mě a odvezli mě. To odůvodnění proč je, no, že bych prostě třeba mohl být nekontaktní. Protože normálně, když kriminálka něco chce, tak vám pošle předvolání, což se mi několikrát stalo. A na to předvolání reaguju, s těma policajtama mluvím, když mě chtějí, tak přijdu na výslech, což jsem taky udělal, nebo když nechtějí, tak to vyřešíme nějakým jiným způsobem, třeba datovkou, stejně u soudu, tak jsem byl u soudu. To znamená, vůbec není žádný důvod se domnívat, že kdyby mě v tom trestním řízení ten policajt kontaktoval, že bych nereagoval, že bych, to vůbec k tomu není důvod, protože v jiném trestním řízení normálně jsem u výslechu byl. Takže oni nemají vůbec žádný právo mě zadržet tímhle způsobem. A když mě zatkli a odváželi mě, tak mi samozřejmě vůbec neřekli, o co jde. A to je to psychické týrání, co dělají lidem. To je ten psychický nátlak, že vás odvezou 3 lidi z kriminálky a vezou vás autem a neřeknou vám ani slovo. Pak teda řekli, že mě hodlají propustit, což jsem byl docela rád, ale nevěřil jsem jim. No a pak mě odvezli do té velké budovy, která má číslo 1666. Wow. Tak jsem tam seděl a začali mě teda jako, že mě budou vyslýchat v té věci. A jak jste se mohli dočíst na iDnes, tak se jedná o trestní stíhání ve věci, nebo dokonce snad už je obžalobu, to nevím, to si musíte přečíst v těch novinách, v té věci, tak jak to píšou v těch novinách. Zajímavé je, že mě zakázali o tom mluvit, ale novináři už o tom píšou, dokonce píšou přesně, o kterou kauzu se jedná. Takže jsem čekal na advokáta, advokát přijel a advokát řekl, že prostě ta věc je vytržená z kontextu, což samozřejmě je, protože ta věc prostě, to, o čem jsem mluvil s těma stíhačkama, to prostě trvá 7 minut a to je prostě spekulace, kdy jsem spekuloval o tom, co by se stalo, kdyby a proč prostě naše vláda něco dělá. Je to komentář na naší politiku se snahou, aby Česká republika nebyla zatažená do války, aby jsme prostě ochránili naši bezpečnost. Takže prostě ten úmysl je tam úplně opačný, než že by prostě někomu mělo dojít k újmě. A samozřejmě advokát řekl, že podáme stížnost proti policii, proti státnímu zástupci, protože lidi se nesmí zatýkat takhle. To prostě nejde jen tak lidi zatýkat na ulici a dělat jim takovýhle psychický teror. Samozřejmě jsem tam seděl v mokrých botách a v mokrých kalhotách, protože celou dobu jsem byl v mokrých botách a v kalhotách, takže mě ty nohy samozřejmě trošku bolí, to je to trošku nepříjemný, být takhle v tom studeném. A tak jsem venku. Bylo to nepříjemné určitě pro manželku. Musel jsem zavolat samozřejmě mému otci a sestře, protože lidi se báli. Čekali na nás lidi a ještě teďkom čekají, takže teďkom se jenom převlíkneme. Chtěl jsem vám jenom v krátkosti říct, co se děje. Teď se převlíkneme a jdeme pokračovat v tom programu, který měl být po demonstraci. Ty lidi na nás čekají v hospodě a jdeme si dát něco k jídlu. Takže přátelé, uvidíme se brzo u soudu, protože brzo půjdu k soudu. Tady kvůli tomu obvinění dostal jsem se na stejnou úroveň, jako je Luboš Volný a Josef Skála teďko. A samozřejmě to je čistě politický proces, protože komentovat politiku nemůže být trestné. Tak, je to všechno, co jsem vám chtěl říct, přátelé. Byl to zajímavý den. Máme tady památeční kalhoty, jak vidíte. To je prostě nádhera. No a Láďa Vrábel má fotku, stejně jako David Bowie nebo Mick Jagger, víte, znáte takový ty policejní fotky, jak vás fotí z profilu a zepředu a berou vám otisky prstů a DNA, stěry a tak dál. Tak to všechno mi samozřejmě udělali. Policie se ke mně chovala asi tak, jako když někoho zabijete, pojďte za mnou, pane Vrábel, tady si sedněte, tady si stoupněte ke zdi, tady se sedněte, tady tohle dejte, pak vám berou ty prsty, vám je tam masírujou, takže nakonec teda už se s těma po nějakých těch hodinách, tak se nějak už ty lidi, ty policajky, minimálně někteří teda, tak už byli trošku přístupnější, že se s nima dalo nějak mluvit. Už to začalo být trošku lidský, ale pak když jsem odcházel, tak zase. Tady to si zkontrolujte tohleto, tak jsem řekl,
tomu policajtovi, prosím vás pěkně, příště, až budete něco chtít, tak mi zavolejte, tohle se vůbec nemuselo stát. A on sklopil oči, pokrčil ramenama, nevím, jestli mu to za to stojí, za tu slávu, že prostě zadržel Vrábela, nebo jestli to dostal příkazem, to nevím. To je státní zástupkyni z Prahy 1, paní doktorka, teď si nespomínám přesně, jak se jmenuje, jednou vám to řeknu, až se podívám do spisu, tak nevím, jestli jí to stálo za to, že vydala ten příkaz k zatčení, k zadržení, ale k němu nebyl žádný zákonný důvod. Prostě nebyl, protože 5 minut předtím, co 5 minut, 3 minuty předtím, než mě ty policajky sebrali, odvezli, tak jsem na několik policejních kamer řekl, že mě, když policie chce vyzvat a potřebuje mě, tak vždycky přijedu. A krom toho vždycky jezdím, jak na vyšetřování na kriminálku, tak k soudu. Takže přátelé, podle mě se jedná o protizákonný zásah a je to prostě jenom psychický teror. Ten teror bude pokračovat, předpokládám, že to, co chtějí, je dostat mě do podmínky. Vazba se jim asi nepodaří po tom, co to zkusili teď, protože tam se o těch vazebních důvodech právě mluvilo z toho důvodu, jako že bych se nemusel dostavit nebo utéct do ciziny, ale to je přece nesmysl, když jsem tady teď strávil 3 týdny, jsem tady pořád s policajtama každý den. To je prostě úplný nesmysl. Před týdnem jsem byl u soudu, předtím jsem byl na výslechu na kriminálce, tak to prostě je přece úplný nesmysl. A tudíž předpokládám, že brzy půjdu k soudu, tam doufám, že mě přijdete podpořit, stejně tak jako doufám, že přijdete podpořit Pepu Skálu, pana Šifrína a pana Kapala 1. února v 1 hodinu na ovocný trh v Praze a prostě půjdeme dál. No. To předpokládám, že dostanu podmínku, protože se jedná o politický proces, takže předpokládám, že dostanu podmínku, aby mi zavřeli ústa. No, OK, jdu se něčeho najíst. Byl to dneska poměrně těžký den, jak říkám, na té kriminálce to nebylo příjemný, byl to těžký den, takže jdu se najíst a potkat se s nějakými přáteli a vám přeju hezký zbytek večera.